A já jsem Maka, vítám dneska se u Simíku, dneska tady mám upíry, natáčím to akorát teďka po druhý, protože se mi to nenahrálo, obrazovka, jinak jsem si tady odkecala půl hodiny a pak, aha, nic, nevadí. Řeknu vám, co jsme dělali, zkoušela jsem s naší mamkou jít znova s Číčou ven, jestli nejdem nějaký kocoura na ty koťátka, chtěla jsem říct štěňátka, a bohužel se mi to nepovedlo, nacházela jsem tam furt kočky. Tak jsem si adoptovala kočku, nebo kocoura, Jaspera. Bylo tam strašně moc děvčat a prostě když tam je nějaký kocoura, je dospělý, tak je vykastrovaný, je to takový na houby. Tak jsem si objednávala malou čičinku, je roztomilej. A jinak vlastně se nic nestalo. Začala jsem s dětma trošku studovat, aby konečně mohli si pořídit i sami plazmu, což dceři to moc nejde, jemu jo, teda bráchovi. A takže máme kočičku. Doufala jsem, že v dalším díle mi vyroste. Doufám, že mi vyroste tenhle díl, což si myslím, že asi ne, protože jí ho mám, nevím, půl dne, takže je to takový bohužel na prd. Jinak nic. Podplatila jsem si svého šéfa, což je tady. Pracovat z doma, vzít si dovolenou, pracovat z domova, podplatit šéfa. Mohli bychom pracovat z domova. To jsem ani neviděla, že jde. Ale super, že už to víme. Upíři se šli rušit a blablabla, zkouzla, jasný, jasný. Svátek Den lásky byl strašný. Já se na ty svátky nekoukám, lidi. Podplatit šéfa. A mohli by mě už povýšit. Chtěla bych i pracovat z domova, ale to jako taky neprej. Nevadí, já vlastně musím asi prostě čekat, až ona půjde do práce, což je dneska v 10 hodin. Konečně, že budeme něco dělat. Ale jenom jsme napsali sloupek, co si tak jako vzpomínám s ní, jakoby v tom díle, co jste vlastně neviděli, protože jsem ho nenatočila. Nebo nenahrála. Takže zopakuju i ty komentáře, co jste tam psali. Psali jste mi tam, že vlastně, když nemůžou na světlo, tak proč vlastně jakože jsem je dala na opozici plavčíka a takhle. Chodí do práce oni, ne já. A je nevidím a je nemocnej, nevadí, že si nebo by na tláky. Takže když je nevidím, tak mi to je jedno, že jakoby jestli umírají nebo ne. Ty ségra, vážně tam seš? A ty seš, myslím, že taky nemocná, ne? Tak objednáme rovnou víc léků a to ne. Domácnost, tak to je objednat. Léky. Super. Škoda, že těch léků tady není víc, jakože na... Dobrý. Brácha si vezme taky lék, vy vzít si lék, tahle si vezme taky lék. A teďka nevím, proč Číča je červená. Proč jsi červená? Zeptáme se tě... Nebudu se... Jo, tady bych to taky jo, doplnila, dala jsem sem vlastně tohle. Ale nějak jsem tam nedoplnila jakože věci. A jak to koukám, tak mi tam chybí i miska. Tím pádem nechápu, proč vy si to pořídíte, tohleto. A není tam miska? Jakože, really? Vlastně jsem to skupčila a miska, ne, misku ti k tomu prostě nedám. Takže takový naprt. Ježíš, ona je taky nemocná, nebo co? To mám všechny nemocný, bože můj. Mám nějaký kašlinky. Jo, jinak jsem už vymyslela, jak vlastně budu svý Clarisse dávat plazmu, krev, jaký budu dávat. Najmula jsem si uklízečku a zahradníka a vlastně, když mi přijdou, tak je trošku zakousnu. Takže musím sem zasadit nějakou kytku. Je, tam jsem nechtěla. Taky jsem si tady sebila hezky růži, že jo, takže aby se měl o co starat, tak mu tady hezky dáme růži. A jenom ji zasijem. Zalívat ji nebudeme. Koča mi tady furt běhá, super. A oho. Co pak? Chceš se hladit, tak si jdeme to. Jdeme si s tebou chvilku hrát. Chápu, že prostě jak psi nebo kočky, tak jsou strašně závislí na těch lidech. Furt potřebují pozornost. A někdy mě to štve, ale co se dá dělat, jo? Samozřejmě už párkrát udělal tu
mistrovské dílo, samozřejmě jsem to prodala a jak tak koukám, tak už je, za chvíli budu mít druhou hvězdu, což je super, což je velmi super, strašná reputace, smůla. S ní jsem samozřejmě taky už párkrát čeho malovala, tak jsem zkoušela i tady, aby jsme trošku zvýšili i svoji reputaci, nejenom ve zlým, ale i vhodným. Což se nám asi nepovede, ale necháme to být, pokračovat. A počkáme asi na uklízečku, protože mám hlad. Teda, ten cimík má hlad, jo? A možná bych ji taky mohla dát vykoupat. Trošku teďka mě napadlo, jak tady máme tu koupelnu, tak já ji nevyužívám. Je koberec. Takže bych tam dala i sprchu, abych nemusela chodit furt nahoru, to je takový otravný. Takže dáme tam sprchu, třeba tuhle. Ono je to malinký, takže to musím trošku přestavět. Ono to je přímo takhle jakože na míst, přesně 3, ale ne, musíte tam mít. Tak, krása. Sprcha, už nikam nechodím. Budeme asi chodit tady dolů. Sen o smrti. Tak jo, sen o smrti. Teď už umřela vlastně, takže už jí to může být jedno. Je, smůla. Synu, co děláš ty? Měl by si dělat domácí úkol. Protože jsi doma, tak si dělej domácí úkol. Jasně, ještě kočce se nelíbí sprcha. Ještě se nemám prostě mejt kvůli nim. Dobře. Jo, on je pirátský den, jasný, proto to tam bylo. Nevadí, jdem tohle prodat. Prohlédnu si hravý výtvor. Jo, jasně. Prohlédnem si to, prodáme to. Kde máme kočku? Jasně, lehla si před sprchač, aby se teďka nikdo nemohl koupat. Logika. Kočky. A tak jdem si ji vyfotit, i když mě se to teďka, jasně, protože nejsem u ní, tak to tam neuvidím, nevadím. O, já už tady mám, ha, já tady mám chvíli. 2 hodiny sprejvat grafity, 2 hodiny psát. Dobře. Tak jdeme nejdřív psát. Psát, nevím, co budeme napsat, procvičovat psaní. Třeba, a musíme si sem dát ten grafit, sprejovat. Dáme tohle nebo zem. Mně by se líbilo spíš tohleto, jakože dělat. A to bych se tady musela udělat na to prostorně. Ježišmar, už jsem to zase... Mně by se to celkem líbilo, kde? Vůbec nevím. Ha, tady je prostor. Tohle je vážně tady je vdělaná stěna, dobře. Já to dám sem. Počkej, tam bude sklo... Proč tam nemůžu? Je třeba umístit na stěnu. Už to jde. Dobře. Pak jdeme sperovat grafity. Ale zajímavý, to jsem vlastně jakoby ještě tu kritičku sice jednou měla, ale ještě jsem s ní jakoby nepracovala, takže super. Aspoň něco nového pro mě. A jo, lidi, bude se vám asi sekat trochu kamera, takže se nekoukejte na to, jak mluvím a jak je zvuk. Takže tak. To se stává. Jasně, zase opět prodáme. Syn mi... O, už mi úkol udělal. Super. Proč je smutnej? Hrozný svátek. Ježišmara, tak si jdem užívat vlnobytí. Aby se mu splnil sen. Teda... svátek. Svátek. Ježíš nebůl, bože. Co mám, už udělala ten úkol? Ne, ještě hodinku. A, máme to, super. Vypínáme a jdeme sprejovat. Sice máme žízeň, což je na půl, teda na houby. Na houby, na houby, protože nám tady nikdo nechodí. To je na prd. Dobře, takže jsme vysprejovali bílé čáry. Teda aspoň to tak vypadá. Vážně děláme celou stěnu na bílo. Opravdu? Super. Zajímavý. Ale jdem se napít. Mám žízeň a ještě máme bohužel den. A ještě dlouho den bude. Což je naprd pro nás, protože nemůžeme jíst. Jak si pamatuje z minulých dílů, že tam máme prostě problém něco jíst. O, kočky se kamarádi. Nebo aspoň to tak vypadalo. Asi budu mít dobrý vztah.
To se asi dozvíme, až budou velký. Jestli bude mít koťata, nebo ne. Co by se mohli ještě udělat tomuhle tomu? Podplatit šéfa, no jasný. Já jsem nějaká úplatkářka, já už skoro nemám prachy. Špatný. Halo, ne, nejdem nikam. Proč mi volaj, když nikam nechci chodit? Hrozný. Já se synem potřebuju co? Myslím, že druhou dovednost pro atletiku, ano, tak se jdem napít. A vlastně on ještě den, takže nemůžu cvičit, takže je to na prd, takže já si to předělám. Si to předělám sem někam toho predsnu, teda nevím kam. Ona tady netíž, není místa. V kuchyni budem cvičit. Já mu jde za hodinu do práce, no tak to si ještě chvilku zacvičíme. A strašně mě svědí nos dneska. Jste si mohla všimnout, že už mám pěkně červený. Je, my nemáme jídlo. Půjdeme ohladu. Ne. Naplnit misku. Hrát si s laserem. Vlastně ještě ségra si nehrála s Číčou. Taková macanda to je. S tou bych sem taky měla něco dělat. Sakra, on mi jde do školy. Teda do práce. Bysme měli taky se s ní trošku zabývat cvičením, ať je trošku hubenější. Hezčí určitě nebude, ale možná hubenější, jo. To by se možná dalo zvládnout. A, jsme to okreslili, vypadá to, jo, se vypadá zajímavě. Dobře, s mamkou se už hezky stmívá, takže jdeme pomalu, ale jistě. Naprd, proč to vlastně, ne, budu to takhle posouvat. Jdeme na záchod. A dáme zhluboka se napít. Tady mi tady chodí celkem často, sice nechápu proč, ale chodí mi tady celkem... Ne, nemůžeš se stavit. Jo, ty bys taky mohla jít do práce, co? Tak utíkej. Chodí mi tady celkem často, takže to asi vypadá, že chce být upír. Ne, asi ne, ale... Je... Hele, brácha. Teda... Skoro brácha. Vypadá to tedy stejně. A jde mi taky zapít. Ale nechápu, proč mi to vždycky strašně dlouho trvá. To bude asi skoro s tím, že jako je špatná pijavka, nebo nevím. Ale máme o jídlo postaráno. Ještě by tady samozřejmě mohl někdo jít. Rafinové dosáhne se svým maximální úroveň. Došce, že na 10. úroveň malování. Super. Jsme hezky napapaný. A koča nám stále nevyrostla a žádní lidi tady nejsou, akorát tyhle ty, co se mi tady povalujou, že jo. OK lidi, já to tady ukončím, protože jak si můžete všimnout, tak jsem vypla webka, nebo nahrávání a je to takový naprd, nevím, co mi to dělá, ale už mi to dělalo právě podruhý, proto jsem to musela točit na podruhý, takže teďka uvidíte přes celou obrazovku jenom můj ksicht. Já vím, že vás to těší, ale doufám, že vám to nevadí, že to bude takhle kratší, ale musím to nějak vyřešit, takže doufám, že v příštím díle budeme pokračovat s těma kočkama a uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.